Evropská golfová asociace poprvé v historii tohoto sportu pověřila uspořádáním významné mezinárodní soutěže Československo. Trvalo 7 dlouhých let, než se obětavým pracovníkům Mariánsko-Lázeňského golfklubu podařilo uvést hřiště do takového stavu, aby odpovídalo přísným měřítkům Mezinárodní golfové asociace a aby se tu mohlo utkat 15 špičkových juniorských družstev o 19. titul mistra Evropy. První golfové údary turnaje byly zahrány. Ale než vyjdeme dále na trať, řekněme si několik základních informací, bez nichž nelze hře porozumět a přijít na chuť. Golf se hraje míčkem, který má v průměru 4 cm a váží 45 gramů. Uvnitř je z přepjaté gumy a jeho obal ze syntetické hmoty je pokryt sítí 333 důlků. Dobře trefen, letí míček rychlosti Formule 1 kolem 250 km hodině. Golfové hole jsou různých tvarů a z různých materiálů. Hole s dřevěnou hlavou jsou určeny pro nejdelší rány, drivey. Železa jsou na kratší a přesnější rány. A konečně putter je hůl na nejkratší a nejpřesnější rány, kterými se snažíte trefit jamku. Výběr správné hole je velmi důležitý, ale naštěstí jich smíte mít při hře nejvýš 14. Nejvhodnější držení hole bylo prověřeno několika staletími a mnoha generacemi golfových hráčů. Ale prvním předpokladem je vůbec se do míčku trefit. Jinak to není golf, nýbrž hluboká orba. Prostě, jak říkají zkušení hráči, nic to nechce, jen hrát lehce. Ale ono i to, co vypadá nejsnadněji, trefit se do jamky o průměru 11 cm třeba ze vzdálenosti jen jednoho kroku, je těžké. I když povrch greenu, to je ta plocha kolem jamky, je dokonale upraven, tráva například nesmí být delší než 4 mm, přeci jen to není kulečníkové sukno. Sledovali jsme takovou neoficiální, zábavnou soutěž v patování. Zúčastnit se mohl každý, mistr i laik. Musíte nám věřit, že ze stovky ran, které jsme sledovali, byly úspěšné jen dvě. Jedna z nich naší kameře unikla, druhou dal člen našeho reprezentačního družstva juniorů, Mikuláš Ordnung. Patování lze trénovat i doma. No dobrá. Dráhy jsou různě dlouhé, některé jen 100 metrů, ale některé až 500 metrů. Vyhrává hráč, který nejmenším počtem úderů dostane míček do jamky. Dobrý hráč k tomu potřebuje 3 až 5 úderů. Historie však zná případy, že hráč trefil jamku jediným přesným úderem přímo z odpaliště. Je to ovšem spíše zázrak lurdského typu, ale podařit se může jen hráči s dokonalým švihem a úderem. Takhle vypadá základní drive v provedení jednoho z nejlepších československých hráčů, Miroslava Brdka z Karlových Var. Dočetli jsme se, že jen při tomhle základním úderu můžete udělat 70 chyb. Ale tím se nedejte odradit, protože nic to nechce jen hrát lehce. Ostatně ne vždycky je nejdelší úder ten nejlepší. Přesvědčili jsme se o tom mnohokrát i při mistrovství. I výborní hráči se dostávali prvními dvěma ranami, dlouhými, ale nepřesnými, do nepříjemných až kuriózních situací.
A protože za ztracený míček se připočítává rána, snaží se každý hráč svůj míček najít a pokračovat ve hře i z nejtěžších pozic. Jeden z Holanďanů trefil dlouhou ranu do konce restaurace u klubovny. Přesto i z tohoto místa zahrál další ránu a úspěšně přímo na green. Na hřišti jsou i umělé překážky, bankry neboli pískoviště. Dostat odtud míček jedním úderem někam poblíž jamky je úspěch. Když je úplně nejhůř a je nebezpečí, že byste se třeba v tomhle křoví spíše umlátili, než byste dostali míček ven z jeho hnízdečka, smíte prohlásit míček za nehratelný a provést obřad takzvaného spuštění míčku. Není to zadarmo, stojí to jednu trestnou ránu. A to může být právě ta, co vám prohraje celý zápas. Ale teď už se na chvíli připojíme ke stovkám diváků, kteří v Mariánských Lázních propadli kouzlu a napětí golfové hry. Jedna z dvojic je právě v polovině dráhy číslo 7. Tímto druhým úderem by se měl hráč trefit na jamkoviště nebo aspoň poblíž. Sedmá dráha má normu 4 rány, jimiž by měl dobrý hráč udělat jamku. Třetí rána. Škoda. Sedmá jamka na 3 rány by byl krásný výsledek. Další dvojici na stejné dráze je nejmladší účastník šampionátu Rafferty z výborného irského družstva. Druhou ranou sice způsobil trochu paniky mezi diváky, letící míček není proti obloze vidět, trefil les, ale míček se odrazil zpátky na green. Bez kapičky štěstí to nejde ani v golfu. Třetí rána. Čtvrtá. Nejlepší z našeho družstva, Citr Bart, hrál třetí ránu. Jeho soupeř, Francouz Planchen, rovněž třetí rána. Každému úderu je třeba věnovat maximální pozornost. Drobná nerovnost terénu může zkazit i zdánlivě snadnou ránu. Planchen i Citr Bart dosáhli na této jamce shodného výsledku. 4 rány. A na téže sedmé jamce ještě další z výborných Irů Rory Hena. Druhou ránou se trefil na green, teď bude hrát třetí ránu. Perfektní.
Sedmá jamka na tři ráje. A teď jedna opravdu kuriozní jamka. Ir Walton. Se štěstím ale platí. Po třech hodinách hry a 7 kilometrech chůze se hráči blíží k poslední 18. jamce. Provází je velký zástup diváků i hráčů, kteří už skončili. Turnaj vrcholí. Ir Ronen Rafferty vede nad svým dánským soupeřem Peinem o 2 rány, ale nic ještě není rozhodnuto. Čtvrté rány. Rafferty neuspěl, dánský reprezentant Payne byl úspěšný. Rafferty už příští ránu nesmí zkazit. Neskazil. Titul juniorských mistrů Evropy získalo tedy v Mariánských lázních družstvo Irska před Dánskem, Norskem, Španělskem a 11 dalšími evropskými družstvy. Naše družstvo v průměru nejmladší mezi všemi účastníky skončilo předposlední. Úspěšné organizační i společenské zvládnutí velké sportovní akce evropského významu bylo výbornou reprezentací československého sportu, ukázalo však také oprávněné a naléhavé potřeby našeho golfu. Investice se určitě vyplatí, vždyť golf je třetí nejrozšířenější sport ve světě. Jen registrovaných hráčů je přes 30 milionů. Ale nehledě na špičkové sportovní pojetí, golf je prostě nádherná hra a sport pro každého dnešního člověka trpícího civilizací. Přijďte se o tom přesvědčit. A nezapomeňte, že nic to nechce, jen hrát lehce.